jedna. Nedávno vznikla kniha Čarovné železné hory a jestli máte rádi tento kraj lesních vozdy, kamenité potoky, starobylá strážiště, tak teď byste měli zbystřit, protože vám řekneme, co všechno je tam možné objevit, hlavně jak to vyfotit a jak si to prohlédnout všechno v kostce v nádherné knize plné fotografií. A to by nám měl říct fotograf Jiří Hudec a ředitelka CBS nakladatelství, obchodní ředitelka Blanka Imramovská. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Dobrý den, jsem moc ráda, že jste dorazili, když ten čas předvánoční je takový náročnější z hlediska pracovního, předpokládám, v nakladatelství. Určitě, finišujeme všechno možné, ano, ano, ano. Vy jste spíše známý tím, že fotíte z výšky, z letadla. Ano. Tady jste udělali výjimku? Nedá se říct úplně výjimku, ono to tak k tomu dospělo, když to tak řeknu, protože ano, my jsme známí knihami Česko z nebe, kde vlastně se soustředíme na všechny okresy v České republice a už jsme pokryli vlastně každý okres v České republice má svoji knihu. A vlastně přitom jsme se potkali i s amatérskými fotografy, kteří nám třeba, protože my lítáme, fotíme sami z našich letadel, ale sem tam se k nám dotoulala nějaká krásná fotografie i od jiných fotografů a s jejich povolením jsme ji využili třeba do této knihy. A tam přišla myšlenka vlastně dát šanci amatérským fotografům mít svoji vlastní knihu, protože ne každý, kdo fotí a dělá krásné fotky, jako třeba pan Hudec, má možnost si vydat svoji knihu. To je fakt. A my jsme se rozhodli, že jim tu šanci dáme, že je propojíme a v podstatě tak vznikají tyto naše krásné čarovné knihy. Začali jsme zase knihou Česko, takže Čarovné Česko a Žďárské vrchy a Železné hory, to už je vlastně nějaká 7., 8. má kniha v této edici. Tedy vy jedete, takže těch knih celkově už máte kolik? Těch čarovných teď myslím. Těch čarovných máme i spoustu knih na Slovensku, tam už by se to dalo počítat do desítek, opravdu desítek, ale tady u nás v Čechách lámeme tu první desítku a stále pokračujeme a plánujeme vlastně už na příští rok, už víme, že budeme dělat Čarovné Krkonoše, Čarovnou Hanou, Čarovné Krušné hory, takže stále něco plánujeme. Nás velmi těší, že Železné hory už tady vznikly, když nejsou tak populární, samozřejmě jsou mnohem nižší než takové Krkonoše nebo Orlické hory. Vy jste, pane Hudče, tady rodák z našeho kraje? Ne, já nejsou rodák. Nejsou, tak je mi to jasné. Ze Železných hor, ale nemám to moc daleko. Jo. Já jsou ze sousedního území, z Žďárských vrchů, jo, od Nového města. A ono to jako de facto člověk, když si podívá na tu mapku, tak oni ty Žďárské vrchy a ty Železné hory na sebe plynule navazují. To je pravda. Jo, a ta příroda je taková podobná. Jo, tak. Fotil jste si a nějakým způsobem jste se dopracoval tady k nakladatelství a k Blance, nebo jakým způsobem jste se propojili? No, ono to ještě nebylo přes paní Imranovskou tady, ale bylo to přes pana Kmetě, který má jakoby na starosti celou tu edici jako schání těch fotek do těch čarovných knih. A vy jste někde vystavoval, on viděl tu vaši fotku, nebo jak? Ne, na internetu. Asi procházel prostě a zaujali ho moje fotky, jo, tam jsou různé galerie, jako člověk to dělal dřív to byly jaký čundy nebo výlety. Postupně pak člověk začal na ty místa jezdit cíleně a prezentoval to někde vždycky takový album jako na tom internetu. Takže si vás prostě našli na internetu. A Blanko, vy jste tady z našeho kraje? Ano, já jsem ze Slatiněn. Vy jste ze Slatiněn přímo, tak mně to je už jasné, že tady upřednostňujete tak trošku. No a pocházím z Žďárských vrchů, ano. V dnešní radioporadně jsme si udělali takovou pohodu, prohlížíme si knihu Čarovné železné hory. Máme tady fotografa Jiřího Hudce a ředitelku CBS nakladatelství Blanku Imramovskou. A teď jsem tady nalistovala například fotografii. Samozřejmě to známe ty pohledy, ale když je to taková skoro umělecká fotka, tak to vypadá zase trošku jinak. Je tam napsáno Snová krajina přírodního parku Doubrava láká a vábí, stejně jako Ronov nad Doubravou ležící v podhůří Železných hor. Pane Hudče, tahle fotka, to jste musel trošku přibarvit, ale aby to vypadalo takhle snově pohádkově. No, přibarvit. U těch fotografů, když malíř namaluje obraz. Ano, to je totiž jako obraz, mě to připomíná obraz. Když malíř namaluje obraz,
tak se to jako bere jako fakt. Jo? Mm-hmm. A u fotografů hodně porovnávají lidi to, co jim vyjde z foťáku, a nebo pak to, co dokáže ten fotograf jako udělat. Jo? Ta fotka na automatický režim ve foťáku, když vám vyjde nějaká fotka, tak je to podle nějakého algoritmu, který vymyslel někdo na světě a je univerzální. Jo? Ale tím, že fotograf začne do té fotky dávat něco ze sebe a začne to dávat tak, jak to viděl on, protože když budeme stát tři lidi vedle sebe, tak mi to nebude vidět stejně. To je přesně tak. Každý má ty oči jiný a každý tu situaci nebo ten okamžik vidí trošku jinak. Mm. Jo? Kde vy to máte úplně nejraději? Kam chodíte fotit a lovit snímky v těch Železných horách, Žďárských vrších? Vy jste říkal, že jste od toho Nového Města na Moravě. No tak pokud bychom se přesunuli do těch Žďárských vrchů, tak hodně mám rád údolí Svratky. Jo? Je to okolo té Vírské přehrady, nahoru, ten Jimramov, jo? Pak se to tahne ke Sněžnímu, jo? Jsou tam ty Křižánky krásné, jo? Ludský vrch, takový to centrum. To už mi tolik lidí říkalo, ta přehrada Vír, že? Nebo Vírská s měkkým I tedy, tak tam to stojí za to. No, určitě. Blanka taky, ta tady přikivuje mohutně, tak vaše oblíbené místo v Železných horách? V Železných horách, tak určitě je to třeba Lovětinská Rokle nebo Hedvičino údolí. Hmm. To jsou nádherný místa, ale je jich tady hrozně moc, to bych tady mohla sedět hodinu a vyprávět. Kdybyste nás mohla pozvat na takový adventní výlet třeba, ano, který máte vyzkoušený. Ano, já jsem tady před chviličkou povídala, když jsme měli pauzu u písničky, že jsme vlastně teďkom byli na výletě z Třemošnice, jsme šli podle Doubravy až do Žlebů. Je to nádherný výlet, dá se to jít jinou cestou tam a jinou zpátky, ale hlavně v Ronově je úžasná kavárna, kde tyto ti mají, voní prostě Vánocema, hrajou tam koledy a museli jsme se stavit cestou tam i zpátky, takže určitě doporučuji. Hmm. Tak ubereme počet druhů cukroví a místo toho si vyjedeme na takovýto krásný výlet. My jsme tady mluvili o tom, že vybíráte fotografy amatérské většinou na internetu, líbí se vám jejich fotografie, jako třeba tady fotky pana Hudce, a zařadíte do knihy. Pořád ještě to platí ta nabídka? Třeba nás teď někdo poslouchá, nějaký šikovný fotograf, a říká si, já bych taky chtěl být vybrán. Ano, ano. Ono v podstatě pan redaktor, pan Kmeď, který tady už byl zmíněný, tak takhle začínal tvořit tu naší řadu. Otevřel internet, našel nádherné fotografie, oslovil například pana Hudce a takhle začalo to první spojení. Dneska máme i vlastně stránky Čarovné Česko a tam se fotografové můžou přihlásit i sami. Takže určitě, kdyby někdo měl zájem, hlašte se, plánujeme spoustu nových knih, takže budeme rádi, když budeme mít fotografie na výběr. Já tady listuju tou knihou, samozřejmě Lichnice, je tady napsáno Pověstí o kruté paně Miladě, jejíž duše noc co noc bloudí ruinami je obestřena zřícenina kdysi mohutného hradu Lichnice. Kolikrát jsme tam natáčeli a věřím tomu, že mezi našimi posluchači jsou stovky, možná tisíce obdivovatelů Železných hor, že třeba o této knížce vůbec ani nevědí. Tak ještě nějaký poslední snímek, na který, pane Hudče, vy jste pyšný, z těch Železných hor. Zůstaneme teď pěkně v našem pardubickém kraji. Který by to byl? No, v těch Železných horách ta Lichnice. Musím potvrdit teda, když se ještě vrátím zpátky, že opravdu ty duchové tam chodí. Já jsem tam jednou spal, přenocoval jsem tam a pak tam chodili s čelovkama asi o půlnoci. A byli hodně hluční. Byli hluční a málem mě tam zašlápli. No, ale... Tak to jsou zážitky. Stihl jste je vyfotit? Ne. Spal jsem, abych byl připravený na ráno na focení, ale jako... Z toho hradu je krásný výhled, jo, a podzim tam můžou být krásný, jo, takže člověk, pokud by chtěl nějaký výhled, nenáročný, kam se, není problém se dostat, není to dlouhý výstup, na té zřícení Lichnice prostě doporučuju. Usmíváme se tady nad knihou, která se jmenuje Čarovné Železné hory, a dnes ji tady představujeme, a to s nakladatelkou Blankou Imramovskou a taky s fotografem, který tam přispěl svými fotografiemi, a je to pan Hudec, který má takového krásného koníčka, že si vezme v práci volno,
prodavač jste říkal, že jste, že? Ne, ne, v nějakém obchodě. Já dělám kovařinu. Jo, kovařinu, jejda, no tak to je jasné, tak to potřebujete se vyvětrat, takže na týden někde, kde to máte rád, pěkně, abyste trénoval ty svaly, protože to potřebujete, tak těžký foťák kvalitní a fotíte. No ono to je spíš asulínej, jo. Jak to? Já sebou nesu tu krosnu a ten foťák proto, abych nemusel stávat 3 hodiny třeba předem a jít nahoru na východ slunka. Mm-hmm. Já zůstanu někde nahoře, tam si večer rozestelu, vyfotím západ slunka a pak fotím ráno východ. Jo, takže mě to tu práci jako spíš usnadňuje. A spíte pod čirákem, když je to možné? Spím ve stanu, ona to je jistota. Chodí třeba bouřky, nebo pak když fouká, tak, ale zase člověk si může vzít, když má stan, si může vzít lehčí spacák a ta váha vychází na stejno. Mm-hmm. Ale jsou to hodiny čekání taky kolikrát, že co vám, když si tak zavzpomínáte na tu vaši kariéru fotografickou, co vám trvalo opravdu, než vznikla pěkná fotka? No, tam to mám jasný hned. Mm-hmm. Je to zatmění měsíce nad Zelenou horou v roce 2019 a tam se fotilo 4 hodiny v minus 18 stupních a pak to zpracování dat trvalo asi 60 hodin na ten výslednou fotku, kde byl hodinový časozběr po 4 minutách, jak se ten měsíční kotouč postupně z něj mizelo to zatmění a konec zatmění přicházel, když měsíc zapadal akorát za horizont. Jo? Takže to krásně bylo fotogenický, že to nebylo nikde kolmo nahoře na nebi, ale bylo to krásně nad horizontem a celý se to děje nad tou Zelenou horou. Tomu říkám trpělivost. Co to je proti téhle fotce, kterou jsem si tady na závěr ještě otevřela? Kdo chce suchou nohou zdolat romantický Šilínkův důl, musí skály nad říčkou Kronkou překonat po žebřících a řetězech. A ta řeka se vám povedla tady zase dlouhým časem, že? No ten Šilínkův důl bych doporučil posluchačům, protože není tolik známý. Vím aj třeba z řad fotografů, že o něm vůbec neví. A je to krásný, klidný místo, hluboký kanion, takže doporučuji navštívit. Ano, jsou tady vůbec v té knize méně známá místa Železných hor, takže kdo by jich chtěl, tak určitě tam najde i inspiraci, že Blanko? Ano, určitě. Může klidně udělat i radost na Vánoce. Máme pár posledních kousků, takže určitě, když si nás najdete na internetu, můžou potěšit i svoje blízké. Vy teď chystáte další novinku a to bude letecky z nebe opět focená Moravská Třebová. To ano. Bude něco. Ano, ano, tam máme velkou radost, protože všechny obce z Moravské Třebové a okolí se do projektu zapojily, takže ta kniha bude opravdu moc hezká a těšíme se, že na jaře vyjde a potom následovat tady vlastně z našeho kraje bude Přelouč a okolí, takže pořád tvoříme. Ten letecký pohled, to už máte fotografy profesionály, kteří fotografují z té výšky. Ano, ano, to máme, protože ono v podstatě tam opravdu využíváme každý krásný den, který během léta, případně podzimu nastane a tam sedne pilot do letadla, musí mít vedle sebe profesionála, který nejenom musí krásně fotit, ale musí to taky vydržet nahoře fotit. Ono to je trošku něco jiného. Je to náročné. Žaludek dělá své. Také, ano, přesně, že? Tak. Nechtěla jsem to úplně říkat, ale je to tak. Ne, to by byl můj konec. Já se do toho žívám. Pane Hučecovi, zkusil byste to takhle z výšky z letadla, nebo si radši vyběhnete na ten hrát na rozhlednu na Lichnici a podobně? Já bych tady panu Hucovi do toho vstoupila, ano. Než on odpoví, protože on si to zkusí. On to totiž od nás má jako odměnu právě za to, že má spoustu fotografií v našich knihách, tak má přislíbený let a teď už nechám mluvit jeho, jak se těší. Čtu z vašeho výrazu, zatím nevím. Mám to slíbený a mám to domluvený na to, že to bylo za ty žářské vrchy, takže bych chtěl letět nad těma žářskýma vrchama a to mi udělalo fakt radost, jo, protože to okolí, kam člověk chodí fotit, neříkám denodenně, ale jako hodně pravidelně a nejen fotit, ale v něm žije, tak jako vidět z vrchu je to něco jiného a prostě se na to strašně těším. Tak ať vám to vyjde. Moc děkuji oběma za milou návštěvu a zavíráme knihu Čarovné železné hory. Krásný advent. Naschledanou. Děkujeme za pozvání. Naschle. Naschledanou.